Takže čaute lidi, my vás vítáme u tohohle mini vlogu a chtěli bychom se zase zpátky dostat do toho, kde jsme byli, vydávali ty videa jednou týdně aspoň. Takže teďka pro vás máme připravený silvestrovský speciál, což je pizza challenge, který jsme spolu natáčeli. Asi jsme vážně stvořili monstrum. Pak dovydáváme ten Outlast, myslím, že tam jsou 4 nebo 5 dílů ještě. No, 4 nebo 5 a pak se chystáme, až vyjde Outlast 2 rozhodně natočíme, mezi tím natočíme ještě nějaké hororovky. Já mám v plánu rozjet nějak Alien Isolation. Jo, to jede. To jede, no a případně potom chci aj začít svůj kanál po novém roce, uvidíme, jak to ještě. Odkaz bude, když tak potom v popisku vždycky. Bude to takové navzájem share, sharene. Share, sharene. Like for like. Like for like. Takže to je asi pro tenhle krátký vlog tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže se můžete těšit na Silvestra, takže 24. v 00, takže z 24. na 1.1. vyjde video Pizza Challenge. Takže určitě se podívejte. Doufáme, že se vám to bude líbit, když tam bude hodně lajků, tak určitě budeme začít víc challenge, protože je to celkem sranda. Baví nás to hodně, akorát teda asi nám z toho trpí trochu žaludek, ale tak to je pohodě, to je pohodě. To je pohoda. Ty oběti, no, ta oběť vždycky musí být. No. Takže dávejte lajky, komentujte, co byste chtěli, aby jsme natáčeli. Vzdělejte všechno a všechno. A vyzdělejte to, ať o tom ví všichni na zpětě. Ať úplně hype jak hajzl. Tak jo, tak mi děkujeme a čau. Pa, pa.